Dobrý podvečer, vážení přátelé, je úterý, druhé úterý a to je prostor pro Martina Kollera. Pane Kollere, vítejte a přeji dobrý podvečer. Dobrý večer všem jako vždy. Pane Kollere, máme témat, jak jsme se domlouvali, strašně moc. Tak nejdřív takovéto úsměvné téma, ať naladíme posluchače na dobrou vlnu. Co říkáte na to, že jakmile se ty svinstva, který páchal dlouhodobě Ferry, tak okamžitě, jakmile to vyplovilo na povrch, tak on změnil totálně vizáž, to znamená, ten Carfiol si ostříhal na velmi krátko, ty fousy schodil, který mu rozchly jak noty na buben, a zmizel prej přes Polsko, a to je jistý, že zmizel do Itálie. Myslíte si, že se vůbec ještě někdy do České republiky vrátí, když bude hrozí třeba i v podstatě znásilnění? No, takhle, to je samozřejmě těžko odhadovat, protože Ferry je jednou z ikon TOP 09 a je to, řekněme si na rovinu, jedna z ikon toho spolku zvaný Spolu, kdy tam táhl ten provaz společně s Fialou jako krávu za ocas, když si vzpomínáme v Brně. Takže oni s tím mají obrovský problém a co teď s ním? Takže podle mého názoru je to klasická politická šupárna, kdy Ferry prostě zmizí ke svým arabským přátelům, kterým tady patrně pomáhal i s nákupem pozemků pomocí Kubery a jeho kamarádů z ODS, bych připomněl. Ano. A vynoří se za několik let. To je stejné jako třeba Stropnický, který podstrčil celou jednu ze dvou našich mechanizovaných brigád do německého Bundeswehru a pak urychleně zmizel na pozici velvyslance v Izraeli, aby se na tu jeho svinárnu zapomnělo. Takže to podle mého názoru Ferry se prostě ukryl u svých arabských přátel, kam zapadne rasově, intelektuálně a i názorově patrně. Já si nejsem jistý, jestli z té Itálie se neodsunul i nakonec i někam jinam. Řekněme si to na rovinu. Takže to máme vaši otázku. Jinak tady se objevují takové tendence ho zase dělat z něho chudáka, že se tady dělá nějaké mýtů a podobně a její obětí mediální štvanice Ferry. Jaká pak mediální štvanice? Když se podíváme na ta slavná mýtů, tak to jsou většinou různé kozy ve Spojených státech, které před 30 lety lezly různým politikům a filmařům do postele a protože byly odmítnuty, tak dneska se mstí pomluvami. Stačí si připomenout, že jedna z nich obvinila i Donalda Trumpa. Přitom dost pochybuju, že člověk s jměním Donalda Trumpa potřebuje někde sexuálně obtěžovat nějakou ženskou. Na něho určitě stály z fronty, řekněme si to zcela na rovinu. Samozřejmě, jako na každého bohatého člověka. Tak, ano. takže k tomu můžeme dodat akorát tolik, že v případě Ferryho to není žádné mýtu a žádná mediální štvanice, ale je to naprosto logická reakce na to, že se zachoval jako obyčejné prase, což se zdá být evidentní a že se ukrývá před zákonem a zároveň si musíme připomenout, že Ferry byl ikonou TOP 09 nebo stále možná ještě je. A zrovna tak byl i ikonou toho spolku, který se nazval Spolu. Ano, takže tím bychom asi mohli rozhovor o ostříhaném Ferrymu končit. Jenom bych dodal úplně na závěr, že ta jeho slavná skupina na právnické fakultě Kappa Omega, kde se děli v podstatě orgie, tak nejdřív rektor prohlásil, že o tom nevěděl, ale teď ji okamžitě zrušili. Celou tuto skupinu. Ano, nejlepší je zrušit to, o čem se neví. Přesně tak. O čem se... No ale to jsme zase u problematiky, jak vypadá dnešní školství. Že? Ano. To je... A výsledky dnešního školství, jeho produkce, jako když půjdu honit právníka, tak si zajdu za chlapem, kterému je aspoň 55-60, mám tam řadu kamarádů. No a vím, že odvedou špičkovou práci. Přesně, a nebudou si vymýšlet blbosti a hledat různé úhyby a podfuky. Budou, abych tak řekl,
profesně pevně stát na zemi. Jako to není samozřejmě jenom záležitost oblasti práva, ale to je i oblast řady jiných předmětů vyučovacích nebo oborů, abych teda řekl přesněji, vysokoškolských, z nich některé v zásadě nemají vůbec smysl a praktické použití, že můžeme si připomenout různé genderové inženýrky a podobně. Máme jich přebytek a nemáme instalatéry a plynaře a zedníky a nevím koho všeho a dovážíme z Ukrajiny a tihle zbyteční absolventi zbytečných vysokoškolských oborů ozdobení nesmyslnými tituly, v tomto případě nepodloženými použitelnými znalostmi, no ty tady pak živíme někde v neziskových organizacích. Celé to nemá hlavu a patu a nemá to ani budoucí. Jdeme dál. Evropská unie není žádný stát. To je celkem známý. Kdyby byla státem, tak by byla registrovaná v OSN. Není. A přesto si dovoluje Evropská unie, především Evropská, nikým nevolená Evropská komise, vytvořit soud, kterým zažaluje celé státy, protože neskákají tak, jak oni pískají. Jak se na tohle to díváte? Já když jsem to přečet, tak jsem si říkal, že bych se jim vysmál do ksichtu. Souhlas, vy byste to udělali a taky, protože my jsme vlastenci a my hájíme naše zájmy, zatímco bohužel většina našich politiků jsou vydíratelní slouhové a je v zásadě lhostejné, jestli jsou vydíratelné za zločiny svých předků v minulosti, ať už rakušácké, nacistické, anebo komunistické, že tam dělali všechna možná svinstva, někteří dokonce i ve více, řekněme, časových obdobích, v polistopadovém období se samozřejmě všemožné zlodějiny, korupce, vydírání, u některých by se možná našly i vraždy. Takže tady máme přehlídku vydíratelných figurek, čest výjimkám, většinou jsou to velice průměrné duševní figurky, ne-li nuly, s všemožným právním vzděláním nevalné úrovně. No, takže ti nás samozřejmě hájit nebudou. O tom, že máme odejít z Evropské unie, je přesvědčeno značná část obyvatel. Já se domnívám, že zhruba polovina a už dávno na toto téma mělo být provedeno referendum. Jenomže tomu brání právě naši nevlastenečtí politici ovládání, vydíraní a korumpovaní ze strany německé EU. A já bych jenom připomněl, pane Kollere, že to opakovaně, tohleto obecné referendum bez jakéhokoliv omezení, to znamená včetně vystoupení z Evropské unie a z NATO, opakovaně dává SPD a celá sněmovna napříč politickými stranami je proti vystoupení z Evropské unie a výjima komunistů i proti vystoupení z NATO, protože komunisti mají ve svém programu vystoupení z NATO, ale mají... Ale Evropskou unii podporují, to je úžasné. Přesně tak. Tak co je to za stranu, co je to za vlasteneckou stranu hájící české zájmy, jestliže podporuje Evropskou unii, což není nic jiného než koloniální třetí říše německých nácků, když to řeknu na rovinu. Pro mě je složité vystupovat proti Němcům jako lidem, protože v řadě případů jsou to slušní lidé, jsou to odborníci, v zásadě v dnešní době jsou Němci nejvíce ohrožený národ na světě afroislámskou migrací a byrokratickým terorem, ale nicméně ani to jim nedává právo, aby se chovali jako kolonialisti, zvláště na východ od svých hranic. Tak oni nás v podstatě považují, no představte si, když jsme zrušili těch 18 diplomatů, tak německý ministr zahraničí Heiko Maas, myslím, že se jmenuje, ano. Tak ten prohlásil, že pokud Česká republika zruší velvyslanectví v Rusku, v Moskvě, že nás budou velice ochotni a rádi hájit v Rusku naše zájmy. Ano, jako ten správný protektorát. Přesně, no, když jsme to nakonec měli, vzpomeňme si na rok 39, kdy vlastně byl zástupce protektorátu v Moskvě. Ano. Ano, přesně tak, máte pravdu. A vedle něj byl zástupce Slovenské republiky, označované nesprávně jako slovenský štát. No. Takže ono by se tak ani moc nezměnilo a vrátili bychom se historicky skutečně do pozice už úplných otroků. Ano, ano. Ono se to vůbec teďka mele.
Já jsem nedávno... Já bych jenom ještě zdůraznil jednu věc, proč nás žalují, nebo teda vůbec neberou tu drzost. Protože v České republice a v Polsku údajně nemohou se zúčastnit voleb cizinci ze zemí EU. Já tohle vidím jako pustou lež, protože stačí se podívat na našeho premiéra. Ano. No, nejenom na to, pokud podívejte se. Tak Babiš se teda označoval za Slováka, já ho teda za Slováka nepovažuju, protože lidé z Haliče nejsou podle mě Slováci, ale to je jedno. Ano. To bych neřešil, zase mohli se přistěhovat samozřejmě legálně, ale nikdy nespomínal na to, že by byl Slovák a že by tam něco pořádného dělal a já ho nepovažuji ani za Čecha, natož teda za českého vlastence, co si řekněme na rovinu. Jo, to, že důchodcům zvýší důchody a tím si je koupí za pár stovek, přestože mezi tím vyletí ceny na dvojnásobek z hlediska kupní ceny, to není žádný projev vlastenectví a ta komedie, co teďko předvádí s Piráty, no to je typické šaškárna podle receptu Deep State z posluhy cizáků, ať už teda těch Deep Stateů, čili globálních lichvářů, jak já jim říkám, nebo Německa, nebo EU, najednou udělají největšího vlastence. No to je jasná komedie a stále se potvrzuje to, co já říkám, že to, co tady vidíme, to nejsou volby, to není politika, to je všechno podvod, protože se tady vyrobila na objednávku uměle pirátská strana, kterou měli mimochodem nepovolit už díky názvu. A tuto stranu používají mediálně jako strašáka, aby lidé se nadšeně vrhali kolem krku spasitele Babiše. Takže obrovský podvod, obrovský podvod, obrovský podvod. No a co říkáte na nově vzniknuvší stranu Přísaha pana agenta CIA Šlachty? No, nevím, jestli je Šlachta agent CIA, to bych si netroufl říct. Je pravda, že v CIA jsou, měl jsem možnost se s několika agenty setkat a byly to teda troubové, že by mohli jít do Přísahy, to je fakt. Jo, ale jako já Šlachtu osobně neznám, ale Šlachta je přesně strana na objednávku, jako byli Piráti. Všimněte si, že v každých volbách téměř se objeví nějaká nová strana, která dostane obrovskou mediální podporu, kdy si to byla ODA, TOP 0, 9. Jo, ano. A teď to Unie svobody. Piráti, cože? Unie svobody ještě předtím. Ano, Unie svobody. No a teď je to Přísaha. No jenom ten bombastický název smrdí americkou reklamní kampaní, tím bych začal. Když se podíváme na Šlachtu zblízka, je to strana objednávku, říkalo se, nemůžeme to prokázat, že zakladatelem a donorem byl Kellner. Taky si přišel. V současnosti patrně tuto stranu po tajmu ze zadu sponzoruje Babiš. Z jeho hlediska to samozřejmě je rozumné, ale z tohoto hlediska je samozřejmě Šlachta podvodník a musíme si říci, že pokud je to pravda, no tak proč vlastně by lidé měli volit nějakého Šlachtu, když můžou jako slouhu, když můžou rovnou volit Babiše jako pána. To bych viděl jako základní problém. Pak je tu další problém, co Šlachta nabízí. Šlachta nabízí členství v EU, členství v NATO, ano. Lezení do zadku cizákům, i když tvrdí, že je bude vyhánět, a v podstatě nesmyslné sliby boje s korupcí. Já bych připomněl všechny možné sliby boje s korupcí našich politiků, akce Čisté ruce, etc., etc. Všecko jsou to keci, ale jestliže Šlachta chce zůstat v Evropské unii, no tak samozřejmě je přímo podporujícím faktorem korupce, protože celá Evropská unie je založená na lži, korupci a byrokratickém teroru. Můžeme konstatovat, že v Evropské unii je 60 tisíc úředníků, podle nějakých jiných měřítek je těch úředníků jenom 40 tisíc, ale zároveň je tam 100 tisíc lobbystů, což nejsou nic jiného než agenti zájmových skupin, kteří korumpují evropské politiky. To znamená, že celá Evropská unie je jeden obrovský korupční svinčík, jinak se to nedá nazvat. A jestliže Šlachta chce být v Evropské unii, tak podporuje korupci a nějaké žvásty o tom, že u nás bude bojovat s korupcí v rámci korupčního nadstátního systému, to je pustá lež a neprojev jeho naprosté pitomosti.
A podívejme se, co je za ním. 30 let tam sloužil v protikorupčním. No, já bych to doplnil ještě, no. Si dovolíte. Ano, ano. Když teda chce Šlachta se předvádět jako bojovník proti korupci, tak se musím zeptat na jednu věc, že by měl kolik těch korupčníků za těch 30 let od té své slavné přísahy, nevím, jestli ještě nepřísahal socialistické republice, když mluví o 30 letech, kolik těch korupčníků Šlachta vlastně sebral. Já jsem si nevšiml, že by nějací velcí korupčníci zmizeli v kriminále. Naopak, jako takový Bakala se nedávno s úspěchem vrátil do republiky, ještě se předváděl v médiích, že? No. A jsou tady další a další. Tady zmizely biliony korun v 90. letech. Kolik jich Šlachta zachránil s tou svojí přísahou, ano, kterou měl plnit v uniformě policie ČR. A co je nejdůležitější, je třeba si připomenout to, že Šlachta by se teda mohl samozřejmě předvést. Já mu dám tip, ať se předvede jako hrdina a bojovník proti korupci. Ministr kultury Herman, jeho objednávky staveb u krále pražských homosexuálů developera Sekiry. Připomněl bych Hermanovi taky ještě chlapečky, bičík, jezdecký a podobně. Že tohle by měl Šlachta připomenout a mluvit o korupci, jenomže to Šlachta samozřejmě ne, protože by si rýpl do různých zájmových skupin a přátel globálních lichvářů, no a to si on nemůže dovolit, takže on tady žvaní, lže a slibuje o boji proti korupci a přitom on sám de facto je jedním z pilířem korupce, protože za těch 30 let od přísahy žádného velkého korupčníka nechytil, přestože ani se o nich netroufne mluvit. Jenom obecně žvaní o korupci. Já vnímám Šlachtu jako naprostého komedianta a výrobek bombastické reklamy na objednávku ze zahraničí. Je zaměřen na to, aby bral hlasy vlasteneckým stranám, především SPD, a škodil. Přesně tak. A navíc, co je za ním? Za ním je na poput. Za ním je nic hlavně. Je tam velké za ním. Velké nic s velkým praporem přísaha. On je něco jako Pavel. Zarostlej, fousatej, akorát na rozdíl od Pavla nechodí ve obnošené policejní uniformě. Ale je za ním, pane Kalere, je za ním pád Nečasovy vlády na objednávku, protože Nečas se vyjádřil, řekl bych naivně, že v tendru na dostavbu Temelína upřednostní Rosatom. Nebo tomu Česko, věříte, téhle komedii? Česku, no tak on to tam říkal a hned prosím na to vás, vznikla helejte, kauza já mám Naděva. Informace přímo z Nečasovy cesty do Ruska. No, povídejte. A můžu vás ujistit, že v letadle Nečase vykopli normálně pryč lidi, co tam byli jako obyčejného hajzla, a ta jeho, co dřela jako kůň, ta tam zuřivě napadala Rusko a ruské zájmy. Takže to jsou pohádky o Nečasovi, které se snaží někdo šířit, aby z něho dělal pozitivní figurku, která chtěla prosazovat ruské zájmy. Není to pravda. Nečas žádné ruské zájmy neprosazoval, je to celé komedie. Dostal se tam do konfliktu s lidmi, kteří naopak tedy měli zájem realizovat obchody, a ta jeho krasavice, ta byla první, kdo byla proti tomu, aby se dělalo něco ve spolupráci s Ruskem, a patrně úspěšně v posteli přesvědčovala. Takže to celé o Nečasově je pustá pohádka. Tak vidíte, já jsem měl za to, že musel padnout právě kvůli tomu, že nechtěl v tom tendru upřednostnit Westinghouse, a taky se ten tender úplně zrušil. Do té doby ten tender se zrušil, protože byl prohnilý od začátku, ale jako představa o Nečasovi jako bojovníkovi za tu lepší jadernou energii, to je bohužel jenom pohádka. Nic jiného. Která měla zachraňovat padající ODS. No a dneska jsme, panečku, díky Vrběticům už naprosto vyřadili Rosatom a čínský firmy z toho tendru, už jsem to četl. No správně, protože můžeme mít méně bezpečnou, o to dražší technologii. A nakupovat články ve Spojených státech, a nejlepší na celé věci bude to, že nakonec ten reaktor budou dělat Rusové na americkou objednávku a budou se kupovat přes Ameriku ruské články, takže celé téma je o tom, že se koupí možná, a doufejme aspoň, ruská technologie, ale my z toho ještě navrch budeme platit americký podíl. Ano, americký zisk. No to je teda klasická, no samozřejmě, co chceme, je to Evropská unie, to se dělá
se vším zbožím. My to prodáváme Němcům za barterové ceny de facto. Oni si my tam to Němcům přidají... ani neprodáváme. Já mám známýho Tyráka. No. A ten mě vykládal, jak vezl hutní materiál do Německa a tam na ně jenom nalepili nálepky německých výrobců a vezli to zpátky. Ani to nesložili z toho kamionu. Tak se divíme, že hutní materiál údajně narostla cena za poslední rok o 400%. Ano, jakli třeba. Na... Ano, ale... tak si vemte, kam jsme to dopracovali. Tady někdo vykřikuje, jak důchodcům přidá 300, jakli zdražili, pokud byste si chtěli něco udělat na zahrádce doma o 400%, nátěrové hmoty o 40% jenom za posledních několik měsíců, potraviny letí nahoru furt, tady někdo vykládá, že prý ne. No, jako mně připadá to zvýšení důchodu jako obyčejná šaškárna. Pokud by chtěl Babiš být opravdu takovým přítelem důchodců, tak by musel udělat jednu základní věc. Změnit Kalousku v přepočet důchodů zpátky tak, jak byl, to znamená na vyšší podíl ve vztahu k platům. Ano, a tím by zlikvidoval tuto kalouskovskou lumpárnu vůči důchodcům. Jenom, že to on neudělá, on v podstatě sotva, ani to ne, vyrovná ztráty důchodců, které vznikají inflací a ještě vypadá jako dobrák a bohužel statisíce blbců mu to žerou. Přesně tak, protože dřív byl přepočet byl celkem 49 a dneska procent z toho původního platu nebo z toho součtu. A to si vemte, jaké jsou u nás ve srovnání s západní Evropou nebo Německem a západní a jižní a severní Evropou žebrácké platy. No jistě, žebrácké platy. To je platy, prostě lumpárna, to je svinstvo a pokud chce teda Babiš a já nevím kdo, všichni mluví o důchodcích něco udělat, tak by měli vrátit výpočet důchodu tam, kde byl procentuálně. A pokud to neudělají, tak jsou to jenom lháři a komedianti, kteří si kupují bohužel hloupé a nemyslící lidi. Přesně tak, oni teďka mají 11% bodů, je to nižší. Z 49 původně to je na 38% vzhledem k tomu platu. A tak, takže nemí dneska, díky tomu, pane Kolere, že podepsal Babiš tu svinskou smlouvu na ten bianko účet z toho 750 miliard euro, tak my z našich peněz, jako žebráci v Evropě, ještě budeme platit vysoké důchody důchodcům Němcům. V Německu, Řecku, a no, Itálii. Hlavně v Německu, že jo, tam je ta úroveň nejvyšší, v tom Řecku to taková sláva není, i když ale taky i tak se mají lépe, než, no, jistě. Řekněme, ale v tom Německu skutečně, jako tam je to trojnásobek, jako vím, vždyť si vemte, že německé platy průměrné jsou třikrát vyšší než české a životní náklady jsou tam vyšší o nějakých 15%. A to tam ještě jsou teda velice solidní úředníci a řada věcí tam stále ještě funguje, byť hůře a hůře. Tak jdeme dál. Já jsem si přečetl vyjádření pana Stoltenberga a zároveň i pana generála Hodgese. A Stoltenberg prohlásil, že i kdyby se, já to teďka budu parafrázovat jako trošku do strany, i kdyby se Putin postavil na hlavu a ušima se ostrkoval, tak Ukrajina bude členem NATO, aby přímo sousedila s Ruskou federací. No a Hodgesovi to pověste o něm. Mně to připadá, že... Ne, to je vystoupení válečného štváče. Já bych situaci přirovnal zhruba k době, kdy mladší Bush připravoval válku proti Iráku. Přeci tehdy se na Irák nakydala hromada lží a hnoje. Ano. Především teda, že má zbraně hromadného ničení, které se nakonec nikdy nenašly a tak dále. Že? Ano. Saddam vlastně všechny ty podmínky splnil. A kydal se na něj dlouhodobě hnůj, lži, nesmysly, podváděli se politici, lhalo se v médiích, když si vzpomeňme na ty komedie v Británii, komedie v americkém senátu a tak dále. A dneska vidíme úplně stejnou špinavou komedii ve vztahu k Rusku. Tady se vyloženě lže, vyloženě se vytváří nepravdivá, nenávistná atmosféra vůči Rusku, označuje se za agresora, kde je ta jejich agrese? Tím, že brání ruskojazyčné obyvatelstvo Ukrajiny?
tím, že bránili národnostní menšiny v Gruzii? To je nějaký zločin, o to se měla starat slavná OSN, kterou dneska ovládají Spojené státy. Případně se o to měly starat Spojené státy, jejich evropští poskoci v EU, aby se nedělali svinstva. Proč se tihle bojovníci za lidská práva nezastávali ruských menšin v pobaltských zemích? Tam docházelo jednoznačně k porušování lidských práv. No, ale jako oni chtějí mluvit o lidských právech a přitom oni sami jejich porušování podporují. A to nejenom teror proti Rusům. Zločinem je i propagace nacismu a fašismu. Podívejme se na Ukrajinu, podívejme se na pobaltské státy. Ano, ano. Nehledě na to, že v pobaltských státech ti Rusové, etničtí Rusové, kteří tam ještě zůstali, tak jsou občany třetí kategorie, protože nemají ani volební právo, ani nemají právo zasahovat v diskuzích na místních úrovních v zastupitelstvech. No a vidíte, a nás chce někdo honit po vymyšlených soudech německé EU za to, že tady nemůžou volit třeba černoští migranti z Německa. Tak oni tady, my tady už máme uzákoněný zákon, odsouhlasený na diktát Evropské unie, že mohou volit do obecních zastupitelstev nečeši, kteří tady nikoli v čeští občané, ale cizinci Evropské unie, kteří tady mají trvalý pobyt. To znamená, když sem přijdou nějaký ti, a zase podle Schengenu se můžou přijít nějaký ti migranti Turci z Německa, tady jim dají trvalý pobyt. Já říkám Turci, to je typický Turci, příklad. Přesně tak, a můžou volit. Podívejte se, jak staví tu vesnici Modlany, podívejte se, tam už křičejí, už jsem to někdy četl, že si tam vyhrajou volby a že to bude čistě jejich a že tam ani Češi nebudou smět chodit. No a jsme u toho. Tak kam jsme to dopracovali s naším členstvím v Evropské unii? Stále je jedním faktem, je třeba odejít z Evropské unie. Přesně tak. A teď se podívejme, které politické strany hájí zájmy českého národa, českého lidu, případně i českých obyvatel, obecně, nejenom tedy Čechů, aby se nestávaly otroky Evropské unie a multikulturalismu. Která politická strana? No, ta xenofobní, neonacistická, rasistická SPD. Ano, vedená migrantem. Vedená migrantem, ano, ano. Víte, co je největší sranda? Tomio se tomu vždycky směje, když se tady po vysílání bavíme, že on je nazýván xenofobem a rasistou. A on říká, on poloviční Japonec. No jistě, no, ale to je katastrofa toto. A jemu se nadává do xenofoba rasisty a tváří TOP 09 a celého toho spolku Spolu se nakonec stal daleko výraznější migrant Ferry. Ano, ano, ano. Mimochodem, já bych rád viděl Ferryho studijní výsledky reálně. Já taky. To už jsem si taky říkal, že bych to strašně rád viděl. Pane Kolere, přejdeme na další domluvené téma. Který si vyberete? Máme těch témat opravdu na další dva pořady, tak které si budete chtít vybrat? Ježíš Mariano, tak čím začneme? Diskriminace neočkovaných obyvatel. Tady by bylo třeba skutečně vytvořit nějakou zájmovou skupinu, kterou by někdo vedl a která by jednoznačně tlačila na politiky před volbami, aby si rozmysleli diskriminovat pomocí covid pasů občany, kteří se nechtějí stát pokusnými králíky biologických léčiv, řekněme experimentálních biologických léčiv typu Pfizer a Moderna. Mm-hmm. Takže tady skutečně je třeba, aby se toho někdo chopil a někdo to realizoval, protože je vidět, že na jedné straně Babiš nadšeně prosazuje očkování. Můžeme připomenout komickou situaci, kdy Jágr mu odmítl dělat šaška, co se týče očkování, a za toho napadl člen ODS Novotný s Řeporým. Já myslím, že by možná bylo docela zajímavé, kdyby tou tváří očkování se stal právě Novotný. Možná, že by lidé těžko odlišovali jeho přední a zadní tvář, ale to je věc druhá.
Jo, ale každopádně myslím, že by to bylo dobré. Jágr se každopádně předvedl jako frajer, no a to, co předvedl Novotný, no tak ničím nepřekvapil. Jako vždy hulvát, co můžeme chtít od člověka, který narostl od, řekněme, politického aktivismu v médiích a maturitu mu koupil otec, že no tak jako, co můžeme čekat. Navíc člověk, který se ani netají tím, že šňupe kokain. No, tak říkám, obyčejný hulvát. Ano, ano, ano. Jo, reprezentant, top, teda reprezentant ODS. Ale víte, co je zajímavé? Teďka odpočíme, že jsi se už zmínil ODS, že začínají Pirátům klesat preference, protože se čím dál tím víc dostávají na veřejnost utajované aspekty jejich volebního programu, nebo respektive toho, co chtějí zavádět. A tak jistě, protože Piráti to je strana lhářů, řekněme si to na rovinu. Máme tady zadokumentované za celé to jejich slavné volební období, za prvé jejich turecké hospodářství, to bych řekl, že to je opravdu multikulturní. Připomenul bych tu jistou pražskou část, kterou spravovali celá léta jiné strany, chraň Bůh, že by nebyly korupčnické, ale udržovali to aspoň na nule a Piráti tam vystřihli sekeru 50 milionů. Tím bych začal. Samozřejmě jsou tady všechny možné tahy, je to podpora migrantů, spolupráce s teroristickou organizací Antifa, řekněme propagace drog, což určitě nezapomene honorovat narkomafie, podpora migrace, to jako je Bartoš úplně k smíchu, jestli chce popírat tu podporu migrace, a nejenom Bartoš, tady jsou záznamy od dalších lidí, podpora různých sexuálních úchylek, existuje hlášení o tom, že Bartoš podniká satanistické šaškárny se sobě podobnými kamarády v díře pod Starou Prahou. No, ta strana je naprosto odpudivá. Já tvrdím stále, že nikdy nemělo být povoleno, aby vůbec název strany Pirátská strana byl povolen ministerstvem vnitra, protože je to propagace organizovaného zločinu. Piráti jsou organizovaní zločinci, násilníci, kteří bývali svého času věšeni na ráhnech. Ano, bez soudu, přesně tak. Ano, mohli je pověsit kapitán, který je zajal. Ano, takže ano, to skutečně, tato strana je stranou lži, je to uměle vytvořená strana, která má rozvracet a která má zároveň nahánět lidem strach, aby nadšeně volili guvernéra Deep Stateu a globálních lichvářů Babiše, protože ten se momentálně natlačil do pozice zachránce národa a vlastence, kterým nikdy nebyl a nikdy nebude při obraně před zlými piráty. Naopak, to je přesně situace, kterou vytváří Deep State. Všichni kandidáti jsou špatní. Na jedné straně máme špatného kandidáta Babiše, který aspoň sem tam teda něco přihraje a koupí si důvěřivé důchodce. Některé bych dodal důvěřivé důchodce. No a na druhé straně máme toho horšího policajta, Piráty. To je přesně ta komedie o zlém a dobrém policajtovi, která se hraje, a výsledek je ten, že ať budou zvolen ten nebo ten, tak v obou případech to bude špatné. Je fakt, že pokud by uspěli Piráti, tak bychom mohli říct, že z hlediska přímých dopadů krátkodobých by byla situace horší, ale z dlouhodobého hlediska mezi Babišem a Piráty není žádný rozdíl. Přesně tak, vyhráli by stejní lidé, co prosazují stejnou věc. Ale co je zajímavé, pane Kolere, zatímco Piráti v Evropě už prokoukli lidi, a to jsou taky, třeba v Německu jsou lidi taky hodně ovčí. No ale v Německu se Piráti udrželi v Bundestagu pouze jedno volební období, ano. Pak je nakopli a letěli. Dneska se tam akorát skrývají mezi zelenými. Mezi zelenými. To je jejich parta. V celém Evropském parlamentu z celé Evropy je jeden jediný zástupce Pirátů. Z celé Evropy. Ale z České republiky tři. No jak jinak, tomu není co dodat. To je ale ukazuje, jakou úroveň má český volič. Ano, přesně tak. Tomu bohužel mnozí čeští voliči vůbec nepoužívají mozek.
Ono je to pohodlnější samozřejmě jít do práce, pak se někde vyvalit u televize, poslouchat propagandu z ČT a lejt do sebe alkohol nebo do sebe futrovat nějakou mariánku nebo něco podobného. Je to pohodlné, koupí si levné žrádlo někde v hypermarketu, když nedělají, tak nemusí, dostanou sociální podporu nebo dělají nějakou důležitou potřebnou práci v nějaké sorošovské neziskovce. Jako to je přece sen dostávat peníze a žít zdarma. Nejlépe ještě s někým něco sdílet, jako nejlépe všechno. Ano. A tím pádem teda vlastně ho okrást. Já stále tvrdím, že by se v trestním zákoníku měla vedle trestného činu krádeže dávat do závorky také sdílení. To je všechno, to je totéž totožné, protože v podstatě to sdílení je ještě horší, protože to znamená zrušení jakéhokoliv soukromého vlastnictví. Oni chtějí sdílet všechno. Ale přitom oni chtějí sdílet, ale ten výsledný efekt nakonec nebude všelidové vlastnictví, jako kdysi v socialismu, který si říkal komunismus, ale bude to přesně to, že veškerý majetek bude nakonec různými podfuky vlastněn nadnárodními zájmovými korporacemi, řekněme reprezentanty toho, co dneska vládne ve Spojených státech, těmi globálními lichváři Deep State, a jejich zájmy budou reprezentovat v podstatě byrokrati a ozbrojený teror. Takže byrokratický ozbrojený teror a vůči lidem se bude používat lež, podvod, propaganda, komedie, chlast a drogy. Pane Kolere, co říkáte tomu, že my tady máme zaťatou sekeru díky tomu vymyšlenému covidu? On to není vymyšlený covid, to je uměle vytvořený. Dneska už to dokonce uznal i Facebook, že už přiznali, že nebudou mazat články, které budou tvrdit, že ten covid je umělého původu. Dřív to mazali jako konspirativní. Ale no, to je stejný jako AIDS, že jo? Myslím, že AIDS byl první pokus takový covidácký, akorát nevyšel. Nevyšel, přesně tak. Pak protože to bylo další. Protože tím HIV se nakonec nakazili hlavně homosexuálové a s tím oni nepočítali. Ano, ano. Takže se jim přesně nakazila jejich oblíbená skupina, místo toho, aby se zlikvidovalo obyvatelstvo v Africe a potom i v Evropě. No tak teďko přišli s covidem. A zase mají problém samozřejmě, ale když vidíme, jak ti naši politici ze všech sil podlézají, v tom je vidět, jakou máme opozici, co je to za kecali. Babiš prosazuje očkování a ODS, TOP 09, Lidovci, já nevím kdo, Stan a Spol, no ti všichni prosazují to též a navíc ještě bojují proti Sputniku, což byla možná ještě stále nejlepší vakcína. To za prvé a za druhé to bylo nakrásně vidět při tom pandemickém zákonu, protože to je takovej podvod, ten pandemický zákon, že to nemá jako vůbec v našem zákonodárství rovno. Oni dali té vládě na celý rok v podstatě biankošek, že si s náma můžou vytírat v podstatě, no řeknu boty. Konec trávicího traktu. No. A kdo hlasoval? A jak hlasoval? Všechny opoziční strany takzvané hlasovali pro pandemický. Společně s ANO. Společně s ANO, přesně tak. Jediný kompletní klub SPD hlasoval proti tomu. No ale tady vidíme tu realitu, já to říkám stále a dokola už léta, že u nás žádná opozice neexistuje, že je to jenom komedie. Ano. To je všecko podvod, kdy slouhové Třetí říše a Deep Stateu jenom dělají komedie, aby dotlačili lidi k tomu, aby volili určeného guvernéra a místodržitele Babiše. Hej, jdeme dál. A kdyby to náhodou nevyšlo, no tak tam bude přistrčen dredařský guvernér Bartoš. Ovšem ten by asi dlouho nevydržel. No, on se na to těší. Už jsem četka nedávno četl takový článek na IGESu, kde psali, co by Bartoš jako rozhovor udělal jako první, kdyby byl premiérem, jo? No, co takže pak povídal, já už jsem to zapomněl. Já jsem to nečet, tak se vám přiznal. Jenom, no, jak to já už myslím, že nic dobrýho. Ne, je nic dobrýho. Pod Prahově nám tady cpou, že nikdo jiný než Babiš, než Bartoš, ono se mi to plete, Bartoš, Babiš, ono to jedno a to též. Ale tak z hlediska dlouhodobého výsledku oba
jsou vybraní slouhové Deep Stateu a zároveň tak, teda Evropské unie. Teď si vzpomeňme, jak Bartoš nedávno vykládal, jak byl údajně, teda kdysi, já mu nevěřím teda ani pozdrav, údajně byl teda proti Evropské unie, že dnes jak je nic dneska nadšený, no tak co dodat? Ale... Je to stejný slouha cizáku jako Babiš. Rozdíl v jedné věci je třeba dodat. Babiš do určité míry, ale skutečně jenom do určité míry, je podnikatel. Nebudem se bavit o tom, že mu jeho zednářští šéfové zajistili výhodné úvěry, aby skoupil kde co a tím pádem ovládal stát. Při některých akvizicích se chová jako prase mezi námi. To jsem slyšel o více lidí, které obral o jejich firmy. Zatímco Bartoš, no ten se vlastně nikdy ničím pořádným neživil. Vzpomínám, že jo, jak byl na záběrech v té feťácké bandě u kliniky a podobně. A dneska on je vlastně typickým příkladem toho byrokratického teroru, který má likvidovat evropské bílé obyvatelstvo. Víte, co je zajímavé, pane Kollere? Já jsem se tuhle schránil informace, s čím se vlastně před vstupem do politiky Bartoš živil, protože před 4 lety, teda v roce 2017, na podzim do té politiky vstoupil a bere z toho peníze, ale, no, ale co dělal předtím? V té politice byl podstatně díl, on se pouze dostal do sněmovny. No jistě, tak, on byl v té politice díl, ale tam neměl placenou funkci žádnou. Ale on přece byl v neziskovkách. Proč neřekne, co dělal dřív? Já jsem se to nikde nedozvěděl. Pokud teda jsou pravdivé informace, tak Bartoš končil středoškolské studium ve Spojených státech. No tak je to jasné. To je první věc. Neříkám, pokud jsou informace pravdivé. Další informace, opět nevím, jestli jsou pravdivé, říkají, že byl zasvěcen ve Španělsku společně s tou svojí partnerkou do zednářské lože. Ale říkám, to se říká, já to nejsem schopen dokázat. Takže říkám, je to neprověřená informace. Ano, ano. Takže jdeme dál k tomu, co by mě zajímalo. SPD tady opakovaně navrhovalo, aby se zrušili, pokud by to šlo, ty tendry na ty armádní zakázky, protože některé, třeba například, proč nezadali ty BVPčka české firmě, které se a dali to vydělávat cizím, proč koupovali kanóny z Francie, proč kupovali vyřazený šrot americký vrtulníky, který je, teď jsem to nedávno četl, že Američani od roku 24 naprosto vyřazují. Omyl, oni je vyřazují už od letošního roku. Ale jako má to být dokončeno nějak úplně? Ano, jistě, no tak to jsou výběhové typy. No, že? No, no, už to, o tom jsme se tady konečně už kdysi bavili, ale že? To není poprvé jsme toto se téma, o to. Že je nedostatečná podpora českého obranného průmyslu, který tady je pod velkým tlakem zahraniční konkurence. My máme vlastně dnes pouze jednu velkou zbrojařskou firmu, opravdu velkou a řekněme nadnárodní, to je Czechoslovak Group. Ta má podniky tady, má je na Slovensku, má je v Srbsku a má je ve Spojených státech. Je to ryze česká rodinná firma. Koupili Colta, že jo? Prosím? Koupili Colt. Ano, koupili Colta mimo jiné teda. A takže tato firma je jediná, protože Aerovodochody dneska 51% prodala Penta Maďarům, takže Aerovodochody už dneska vlastně není česká firma. No a jinak úspěšná česká zbrojovka, pokud se nemýlím, má hlavní akcionáře někde na Kypr. Máte na mysli uherskou zbrojovku? Ano, jistě, ano, CZUB, česká zbrojovka, uherský brod. No a pak už jsou tu jenom menší firmy. Výrobci, že jo, turboletu, no to patří Rusům. No a jako když se podíváte, tak tady už žádná jiná velká firma není, všecko ostatní se zlikvidovalo. Ale já se chci vrátit k těm vrtulníkům. Já jsem se dočetl, že Poláci, kteří nemůžou Rusy cítit ani na dálku, takže odmítli nákup amerických vrtulníků, a to jsou velký kamarádi s Američanama, a investovali peníze do modernizace těch stávajících
jo, těch mikojanů, které, jo, jasně, které mají. No, a jistě, to je takhle, ono v tom Polsku je trošku složitější. V Polsku se vyrábí jedna z verzí amerického vrtulníku UH-60. Tam se vyrábí skutečně. Tento vrtulník používají v Rakousku a já nevím, a na Slovensku. Logické by v tom případě bylo, že by se teda na tomto mohla podílet i naše republika, což se nestalo, místo toho nám tady teda nacpali ty krámy od Bellu. Takže Poláci jsou totiž velice chytří, ti dokážou modernizovat ruské systémy a zároveň teda nakupovat výhodně ty západní, což předvedli, když výhodně nakoupili německé tanky Leopard 2 téměř zadarmo a teď si je modernizují, zatímco my jsme si zmodernizovali ubohých 30 tanků T-72 za větší cenu, než stály ty Leopardy. No a to je prostě, to je Česko, no. K tomu není co dodat. Tady vůbec nikdy nebyla žádná korupce. Divím se, že Šlachta o tom nemluví, takže to není jenom Hermann a Sekira, ale je to i, jsou to i tanky T-72, jiná kouzla, která se tady páchala. Tady navíc je tady stále stejná nekoncepčnost v tom vyzbrojování. Tady se něco dělá, nedělá se to řádně. Některé útvary mají na jedné straně moderní techniku, na druhé straně Pragy V3S. Úplně se ignorují taktická bojová vozidla, která jsou schopny vyrábět naše firmy. Co se týče těch Cezarů, no tady je problém v jedné věci. Ta francouzská samohybná děla Cezar vlastně mají český podvozek i českou pancéřovou kabinu. Takže tam je vlastně zbraňovaná stavba francouzská a momentálně je tam tahanice o to, kdo bude dodavatelem munice. Protože podvozek a pancéřovou kabinu teda by mělo dělat CSG, o kterém jsem mluvil, a chce také dodávat munici, na kterou má všechny kapacity. No ale Francouzi si chtějí vymínit, že munici budou v zásadě dodávat oni, případně i ze spolupráci s nějakou českou firmou, no ale tím zase mění poměr z hlediska zisku. Takže to je zásadní problém, který ovšem nebyl francouzskou stranou nastíněn, když se tedy to výběrové řízení dělalo. Je to od nich teda, od Nexteru, vyložená lumpárna, řekněme si to na rovinu. Pane kolere, vy jste odborník, proč naši kupujou ty Cezary, když já jsem viděl fotky ty naší Dany a řekl bych, že to je docela... No tak nová verze se jmenuje Dita. Dita, ano. Dělá se to ve spolupráci se Slovenskem. Problém je v tom, že ty Cezary si rozhodlo vedení ministerstva obrany, kde už léta není nezávislý Národní úřad pro vyzbrojování a zároveň to podpořilo velení dělostřelectva a velení dělostřeleckého pluku v Jincích. Potom je těžko s tím něco dělat. Proč to dělají? Zeptejte se jich. Zadarmo určitě ne. Pozvěte si velitele dělostřelců v Jincích, proč má tento názor. Já to nevím, já jsem k tomu psal, ten Cezar má samozřejmě výhody, pokud nebude nasazován v první linii. Normálně. Jo, je levnější než samohybné dělo tankového typu, teda z věží, samozřejmě, ale má velký dostřel. Ale říkám, na druhé straně je to dělo, které nelze použít, řekněme, v první linii. Když už jsme se dostali do toho válečného nebo vojenského ranku, kde jste teda největší odborník, pane Kolere, co říkáte na to, že neustále se ti Američani snaží vyprovokovávat ty Rusy k nějakému odvetnému opatření? Teď zase tam mají plavat nějaký torpédoborce do Černého moře. Jejich letadla už byly dvakrát vyhozeny ruskýma stíhačkama z toho vzdušného prostoru. Proč? Oni to dělají celé, já jsem to četl, že oni tohle to dělají v podstatě od začátku studené války, od nějakého 50. roku. Ano. To dělají neustále. Co by se dělo, kdyby opravdu ty Rusové se namíchli a jedno to letadlo jim se střelili? Oni už jim kdysi se střelili. No byli by prohlášeni za agresory a útočníky. O to přece celému na to jde, protože tak. Oni potřebují důvod k válce.
Řekněme, že to možná není ani zájem celého NATO, protože patrně někteří Evropané si uvědomují a dokonce i někteří američtí generálové si uvědomují, že ta válka bude strašná a dopadne tentokrát i na Spojené státy. Ale jak vidíte, to politické vedení se chová jak šílené a neustále štve proti Rusku a samozřejmě s pomocí takových lidí, jako je politický šéf NATO Stoltenberg, mimochodem bývalý socialista, který byl proti NATO. Takže tady vidíme, co je tam za lidi v tom šejpu v Evropě. Je otázka, jak si to vůbec představují. Oni neustále omílají nějaké ruské agrese. Když se podíváme, tak Amerika má těch agresí 10 násobek ve srovnání s Ruskem. Vidíme tady naprosto šílenou propagandu. To, co předvedl generál Hodges, no to je naprosté popření smlouvy NATO. Ano. Já můžu přečíst její první článek. Přečtěte, schválně přečtěte. Smluvní strany se zavazují, jak je uvedeno v chartě Spojených národů, takže Hodges úspěšně porušuje i chartu Spojených národů a jemu podobní, urovnávat veškeré mezinárodní spory, v nichž mohou být zapleteny mírovými prostředky tak, aby nebyl ohrožen mezinárodní mír, bezpečnost a spravedlnost a zdržet se ve svých mezinárodních vztazích hrozby silou nebo použití síly jakýmkoliv způsobem neslučitelným s cíly Spojených národů. Takže tady vidíme, že od Washingtonského summitu NATO v roce 2009, pokud se nepletu, kdy došlo k změně strategie NATO z obraného na útočný pakt, vlastně dochází především ve vztahu k Rusku, ale v současnosti ve vztahu k Číně, k zásadnímu porušování prvního a základního článku Atlantické smlouvy a rovněž preambule charty OSN. Ale já jsem žil dříve, tedy v minulém režimu, asi mě obelhali ti komunisti, protože já jsem věděl, tehdy jsem si myslel, že vím, že NATO je Severoatlantický pakt, potom bylo v Jižních mořích, to bylo CENTO a SEATO. AUKUS, že australské AUKUS, ano. Ale teď mi vysvětlete, proč Severoatlantický obranný pakt, teďka u uvozovkách hovořím řečí oficiální, se cpe do nějaké války v Afghánistánu, v Iráku, v Libii a všude po světě. No to jsme přesně u toho problému, že se NATO změnilo z obrané na útočnou alianci. To je zásadní problém. V Evropě nás nikdo neohrožuje, tak v podstatě NATO tvoří podpůrné síly americké agrese po celém světě. Přesně tak. A my jako členové NATO jim děláme užitečné idioty, aby tam byla ta vlaječka. Víte, já nemám rád seriály. Ale jeden, a core americké seriály, nedívám se na ně, ale jeden jsem viděl ho poměrně dost dílů. A to byl Mesh. Protože se mi líbil. Tam totiž... No to byl totiž seriál v dobách, kdy se bojovalo proti militarismu a zelené blbosti. Ano. Ano, v tomto seriálu, kdyby vystupoval generál Pavel, tak bychom se umlátili smíchy, že jo? Ale... To by tam byl největší šašek. Tam byl totiž jeden takový veliký fakt, byla to o válce v Koreji. Tam přišli nějaký vojáci a vojandy v bledě modrých uniformách, vypadali jak z operety. A ten Hoki jim říká, no jo, ty se ptali, kdo to je? To jsou nějaký Švédové, to víš, oni tady jakoby bojujou a tohle to je celá jejich ekipáž tady v té válce, to je kvůli tomu, aby tam byla hlavička, že to je celostátně, jako OSN, celosvětové OSN. Ano, protože válka v Koreji byla vedena ze strany NATO, řekněme, pod vlajkou OSN. OSN, přesně tak. Takže tam už bylo vidět, jak ta Ale řekněme si to asi takto. Jižní Korea byla skutečně napadena Severní Koreou. To je fakt. To je fakt, já vím. Takže tady můžeme mluvit, že tato válka byla ze strany té Američany vedené koalice, řekněme, relativně spravedlivá.
Ale kde je spravedlnost války v Iráku, Afganistánu, Líbii, Sýrii, Mali, na Ukrajině, v Gruzii? Kdy to jsou samá agresivní svinstva, to nemluvím o Latinské Americe, Panama, Grenada a další. Ano, ano. Panama, to je taky to úplně do očí bijících, ale to už jsou stávné věci. Pojďme na závěr té první hodinky ještě na jedno téma. Vy jste tam zmiňoval o tom, jak se záměrně zvyšuje napětí Evropy a proti tomu Rusku. Jo, tak proč a z jakého důvodu to dělají? No ale to je stále jeden problém. Tady jde o americké zájmy z hlediska surovin, americké zájmy z hlediska obsazení severní hranice Číny a americké zájmy z hlediska zotročení Rusů jako vyspělého běložského národa do pozice levných pracovních sil, kam se už teda dostala celá slavná část Evropy na východ od německých hranic. Dneska možná je v Rusku korupce, jsou tam také různé problémy a nepořádky, ale každopádně Rusové, pokud na někoho dělají, tak nedělají na cizák. A to je docela základní fakt a proto, mimo jiné proto je třeba hodnotit vysoce Putina, protože ukončil snahu o zotročení obyvatel Ruska, protože tam teda není jenom ruský národ, jsou tam jiní lidé, ale on skutečně zastavil kolonizaci a zastavil zotročování svého národa. Nastolené Jelcinem. Ano, a Gorbačovem. A Gorbačovem předtím samozřejmě. Co říkáte, pane Kollere, na to? Já jsem četl myslím, že to byl Paul Craig Roberts, který napsal rozdíl, že kdyby vznikla horká válka mezi Ruskem a Spojenými státy, že to spojená armáda Spojených států nemůže vyhrát nikdy v životě, protože tam jsou většinou genderově, nebo genderově, abych mluvil anglicky, nebo správně anglicky, motivovaní lidé a tak dále, kdežto... No tam nejsou vůbec motivovaní lidé, no, tam je v podstatě morálka lupičů. A v Rusko... Tam, že bráti svoji zem, to je stejné, bránili, jako to bylo za první světové války, za druhé světové války. K tomu není moc co dodat, ta lupická morálka americké armády je stále stejná, řekněme, že za té druhé světové války měli pozitivní i teda vstup, protože bojovali proti nacistům, že... Mm-hmm. Ale na druhé straně mnohé americké firmy z nacisty Chile obchodovaly. Já jsem se dočetl ještě dalších zajímavostí, které jsem dříve nevěděl, jen jsem se divil, co bylo všechno možné, jaká svinstva, podvody. Američtí vojáci byli zabíjeni americkou municí, ano, ano. Lodě byly potápěny německými ponorkami, poháněnými americkou naftou ano. A podobně. Takže to je jedno svinstvo za druhým, ale každopádně je známo, že americká morálka americké armády nestála za moc. Já bych připomněl zoufalý dotaz prezidenta Roosevelta, já nevím, kterému poradci vojenskému, poté, co opět dostali výprask v Africe a on se ptá, a to naši boys neumějí bojovat. Jo? Takže v Evropě odvedli teda naprostou většinu bojové činnosti. Samozřejmě Rudá armáda plus její spojenci, včetně našeho východního sboru. A na západní frontě, řekněme si to na rovinu, byla lepší britská armáda, byť byla chudší než armáda americká. Bylo to vidět na denách. Pane Kollere, k tomu bych se ještě vrátil po přestávce, jestli dovolíte. Protože tam no, ještě... říkám, zbylo nám ještě asi 18 témat. No. Takže se nevrátíme k druhé světové válce, ale ještě k nějakým tématům, které máte připraveny. A potom bychom dali prostor posluchačům, ano? Uvidíme, jak to vyjde, no. Jak to vyjde. Co dodat? Takže... Já jsem si navykl neslibovat. Dobře. Helejte, ve 8:45 zase se budu těšit na slyšenou. Teď si dáme pár písniček, ano? Ano. Máme po přestávce a já volám pana Kollera. Slyšíme se, pane Kollere? Ano, slyšíme se. Jsem samé ucho. Tak je úplně na začátek. Jsem se teďka dočetl po přestávce, že Bundeswehr stahuje z pobaltských republik část svých vojáků, jednu nějakou skupinu, protože se tam ožrali, hajlovali, zpívali antisemické písně původem z Třetí říše
a na vrchol všeho toho nejvíc vozilého vojáka kolektivně znásilnili. No, tak tady vidíme, že Bundeswehr teda opravdu pokročil. K tomu není co dodat. To je ta strašlivá vojenská síla. No, právě teď jsem to... Vojáci, kteří už nejsou patrně ani jistí svým pohlavím, se vzájemně przní možná někde v tanku. A připomněl bych knihu Černí baroni, kde svazáci soudili Dušana Jasánka a kritizovali ho za pokus o erotické ukojení se svazačkou s tím, že to vypadá, jako by souložil za útoku. Tak dneska to máme v praxi v Bundeswehru. Tam ani možná neví, kdo je svazák a svazačka, jim to je jedno. No, já právě jsem říkal, že vám to musím číst, říct, protože jsem to teďka přečetl. No, myslím, že generál Manstein a jemu podobní by zešíleli, kdyby věděli, jak vypadá německá armáda. Takže vyberte si jedno z těch témat, co jsme tam ještě neprobrali a neprobereme, že jich je moc. Z těch 18, helejte, já bych jich vybral několik. A tak povídejte. Začal bych komickým tématem. Ano. Další šašek, generál Koudelka. Jo, vidíte, no jo, generál. No, takže generál Koudel, teda pardon, ředitel BIS, slouha cizáků, plukovník Koudelka, kterého prezident Zeman zaslouženě odmítá povýšit na generála, protože už máme šaškovských generálů až tak dost. Jo. No tak byl povýšen do hodnosti generála hejtmanem Kubou z ODS. Já bych řekl, že tím Kuba ztratil asi dost příznivců, že tohoto komika povýšil. Dodal bych tolik, že zaprvé hejtman Kuba nemá žádnou pravomoc někoho povyšovat, takže se jedná o naprosto spektakulární šaškárnu. Ano. Možná, že by měl tedy i tomu svému generálovi přidělit i nějakou pěknou uniformu, třeba něco, jako byli ti policajti, co chytali Švejka, to znamená nějakou rakouskou herskou s kohoutími péry, šavlí a ostruhami, jo, aby vypadal opravdu dobře. Tady vidíme, kam to dotáhly naše ozbrojené složky. Jejich příslušník je šaškovsky povýšen do generálské hodnosti někým, kdo nemůže povyšovat vlastně nikoho, maximálně jemu podřízené hasiče. Zde bych připomněl jednoho znovu opět zachránců ČSSD Haška, že hejtmana Haška, který to dotáhl na plukovníka hasičů, myslím, že v Jihomoravském kraji, pokud se nemýlím, a kromě toho, že vykonával 28 různých politických funkcí za 1 000 000 korun měsíčně, pravděpodobně teda aspoň jednou týdně vedl požární útok při požárech, aby se teda stal plukovníkem hasičů. Takže u nás skutečně ty uniformy a hodnosti jsou zprofanované nejen komickými figurkami typu cizáckých slouhů Pavla nebo Šlachty, ale vidíme i jiné figurky, které se cpou do uniform a povyšuje Bůh ví kdo. Já bych řekl, že je to naprosto komická. Ukazuje to teda bohužel úroveň naší politiky, našich ozbrojených složek, že to ten Koudelka vůbec přijal, zúčastnil se té šaškárny, to mluví za mnohé, to jenom doplňuje jeho šaškárny a komedie a posluhování cizákům z hlediska novičoku a z hlediska Vrbětic. No a jak může vlastně se zesměšnit i hejtman za ODS, no tak já jsem si říkal, třeba by byl lepší než ten Fiala, ale vidím, že je to jeden za 18, za 20, bez dvou. Ano. Mají stejný personální problém jako Babiš, který nemůže najít ani dobré lidi ve své straně, no nemůžeme se divit, stačí se podívat na figurky typu Stropnický, Plaga, jak se to tam jmenuje, Šlachtová, Havlíček, Jermanová, Charanzová,
No, z těchto lidí nemůže nikdy nic dobrého postavit. Celá ANO stojí jenom na Babišovi, který podporuje tyto své figurky. Je logické, že bude mít problém, protože představa, že Jermanová s tím svým holičem alias Gigolem se pohrne opět teda do volebního boje, no tak tu snad mohou volit naprostí stupidi, kteří chtějí, aby tato oražená ženština, jejíž chucpe, přelezla všechny možnosti, se stala opět političkou a živila se, řekl bych, urážlivým a výsměšným způsobem parazitováním na penězích našich spoluobčanů. Je to tak, ona tam zatěla sekeru do toho, když byla hejtmankou, já jsem četl její kauzy, je to strašný, no. Hlavně, že řvali, že udělají pořádek. No tak to teďka zvou Piráti taky, no. Ty taky řvali, puste oni, nás. Oni zametou hlavně do svých kapes. Ano. Jo. Tak mám. No a pak tady máme jedno důležité téma, jo. Přešli jsme teda stavaře Koudelku, jeho kariéra je teda vůbec zajímavá, jo. Zlehčuje afroislámskou invazi, ale zase ho podporuje Babiš, no, takže to je docela zajímavé. A možná, že protože je to vydatný protiruský a protičínský válečný štváč. Ale co já bych připomněl jednu další věc důležitou, a to je, že americká politická reprezentace se rozhodla šířit ideologii, protože jinak se to nedá nazvat, Black Lives Matter, do celého světa, a to dokonce i oficiální cestou svých ambasád. To znamená, že tady uvidíme v praxi šíření protibělošského rasismu a můžeme to v podstatě označit za naprosto plánovité rozeštvávání ras a snahu vytvořit globální chaos a globální rasovou válku opět v režii nadnárodních korporací, deep stateů, globálních lichvářů a jejich slouhů typu Bidena. Já doufám, že Biden někdy bude muset skončit díky tomu, jaký je šašek, a že se tedy Američané zpamatují a poženou ho. Momentálně se věnuje štváčské kampani proti Rusku, to bylo vidět tedy při posledním summitu v Británii, a teď se blíží tedy setkání s prezidentem Putinem. Já se stále obávám jedné věci, že ten Deep State se pokusí zaútočit a zbavit se prezidenta Putina v Ženevě. Podle mého názoru on by vůbec neměl cestovat do zahraničí a do nepřátelské země, jako je dneska Švýcarsko. Musíme si připomenout, že švýcarská vláda odmítla akreditovat novináře, kteří nejsou očkováni vakcínami schválenými v EU, to znamená, že by tam vlastně neměl jet žádný ruský novinář a de facto by tam neměl jet ani Putin, který je očkovaný Sputnikem. Podle mého názoru by se mohlo stát to, že nějaký jakoby terorista tam provede teroristický útok a zlikviduje zároveň tedy šaška Bidena i světovou osobnost Putina, ale katastrofa to bude především pro Rusko a Evropskou unii, protože jestli bude, nebude, kašpar typu Bidena je v zásadě jedno, kašparů mají Američani dostatek. Ano, taky jsem to četl. Já se, abych se vám přiznal, tak já se taky divím, že tam Vladimír Putin se odhodlal jet, protože tohleto nebezpečí, podívejme se na Sulejmányho, tak tam to bylo něco jiného, ale v podstatě byl ve třetí zemi, dron, konec, šmitec, a že zabili spoustu nevinných Iráčanů, Američanům, všechno jedno. No, tak jako vzhledem k tomu, kolik zahynulo díky americké agresi v Iráku lidí, tak to opravdu je detail. Já teda osobně nejsem přítelem Sulejmányho, podle mě dostal, co si zasloužil, ale to je věc názoru. No. Ne, já neříkám. Podle mě to byl mezinárodní terorista. Ale tady skutečně podle mého názoru by neměl prezident Putin opouštět Rusko v době, kdy skutečně NATO a Rusko jsou na hraně války. Je to něj velká odvaha, ale také veliký risk, a jeho ztráta by byla nenahraditelná, zatímco kašpara Bidena je schopen nahradit pomalu kde jaký opičák. Dokonce jsem někde četl, že tam nemá jest Biden, ale jeho dokonalý dvojník. To může být, možná, že ten dvojník na rozdíl od Bidena aspoň udrží moč. A myšlenky.
Tak máte tam ještě něco, nebo už jdeme na dotazy? No, tady je toho plno, že jo, indický covid, na indický covid neúčinkuje očkování slavnými Pfizery ani. No. Vysoký počet úmrtí na covid u nás i mimo covidu, což je zajímavé, no bodeť by ne, protože systém provedl to, že lidé umírají jenom díky covidovému teroru. Mluvili jsme o vyzbrojování armády ČR, kde chybí snad jako v jediné civilizované zemi Národní úřad pro vyzbrojování. No tady je třeba dodat, že my bychom měli se připravovat především na obranu, nikoliv na podílu na agresi proti Rusku, případně jiných zemích. To znamená, měli bychom nakupovat obranné systémy. Já nejsem proti tomu, aby se armáda přezbrojovala. Jsem rozhodně pro podporu českého obranného průmyslu, pokud je teda český. Jsem pro rozumnou spolupráci se zahraničím, protože český obranný průmysl je vysoce ziskový, vytváří pracovní místa, výsledkem jsou daně směřující do státní pokladny a samozřejmě v případě zahraničí kooperací s rozvinutými výrobci, je to i transfer technologií, takže proč ne, ale rozhodně připravovat se na obranu, protože pokud někdo skutečně vyprovokuje na to válku s Ruskem, tak se nemusíme bát, že nám sem přijedou ruské tanky, to možná až časem čínské, až to teda definitivně agresoři z NATO a EU prohrajou. Ale to už asi bude jedno, ale my bychom se měli především připravovat z hlediska ochrany proti jaderným hlavicím, proti leteckým útokům, na ochranu obyvatelstva, abychom se pokusili aspoň nějak přežít, když tedy se nás neustále někdo snaží nacpat do cizí války proti Rusku. Tak jdeme na dotazy, protože je tady hodně. Ježiš. A tady zajímavý dotaz, ne ten první. Pane Kolere, na co máme ombudsmana, který by se mohl zastat nás, neočkovaných? Máme ještě vůbec nějakého ombudsmana? Nějak o něm není slyšet, ptá se Ivana. No a kdože nám dělá to ombudsmana, Motejl? Ne, pan Křeček. Pan Křeček, no já nevím, tak ať něco, měl by něco dělat, ale on hlavně nemá žádnou výkonnou pravomoc, no, takže jistě. To je celé taková komická funkce, řekněme si to na rovinu, možná, že sem tam může odstranit nějakou nespravedlnost vůči jednotlivci, ale že by mohlo zasáhnout do vládní a i opoziční politiky, které obě se zápalem podporují covidový teror, no toho se opravdu neobávám, přece nebude ombudsman riskovat. To je taky pravda, protože jsem o něj přestal slyšet. Ale tady je zajímavý dotaz. Dobrý večer přeji. Tak vemu teďka telefon, pán se snaženou paní dovolat už dřív, tak potom se vrátím k té skvělé otázce SMS-kové. Tak, dobrý večer. Teď si můžeme povídat. Dobrý večer, pane Kapale, Jaroslav z Mostu. Mohu otázku na pana hosta? No jste ve vysílání, takže musíte. Výborně, děkuju. Já bych se vás, pane Kolere, rád zeptal na takovou cholostivou věc. Vy jste odborník na ty různé zbraně, což jsou věci, které jsou mi proti srsti a moc se v tom nevyznám. Ale zaznamenávám poslední dobou svědectví lidí, kteří tvrdí, že jsou... že je na ně útočeno nějakýma energizovými, laserovými, mikrovlnnými a dalšíma, které evidentně byly vyvinuté pro vojenský účel. Mě teda zarádí, že to je používané proti civilistům, to je, že to ničí tkáně, kosti a vede to až k celkovému úmrtí těch lidí, jo, nakonec. Mě by zajímalo, jestli o tom máte nějaký povědomí, nebo jestli jste vázal nějakým tajemstvím. No, já dneska nejsem státní zaměstnanec, takže nejsem vázan žádným tajemstvím a nemám ani bezpečnostní prověrku, takže mě s prominutím mohou všichni vlézt na záda. tím bych to uvedl. Za druhé, co se týče těchto prostředků, technologicky jsou možné, byly testovány už za války v Iráku. Americkou armádou bych doplnil. Je zajímavé, že v některých městech, a konkrétně je to Ústí nad Labem, si občané stěžují, není to jeden případ, já tam mám známé, že skutečně tam dochází k něčemu, co by mohlo být
projevy, řekněme, nějakého vlnového útoku, tedy řekněme útoku na určité vlnové délce, že to jsou pulzy, které se opakují ve čtyřhodinových intervalech, roste teplota v místnostech, lidé se, řekněme, přehřívají, dostávají horečku, zvířata šílí a tak dále. Takže něco na tom asi bude. Nejsem schopen se k tomu nějak vyjádřit, co je možné, teoreticky by něco takového možné bylo třeba při použití silného radaru, který by něco takového mohl vytvářet, hlavně tedy staršího typu. A tyto věci, co se týče vůbec čehokoliv v rámci elektromagnetického spektra, by měl řešit telekomunikační úřad. Tam lze podat stížnost a telekomunikační úřad je povinen to prošetřit, může vám i na několik dnů umístit domů měřák a měl by poté pachatele stíhat, pokud teda něco naměří a pokud přizná, že to naměřil. Takže zhruba tolik vím o této problematice z hlediska našeho státu já. Takže díky za otázku. Já vám pěkně děkuji za odpověď a přeju hezký večer. Děkujeme vám já taky. Já vám hezký a zdravý večer i dny budoucí. Naschle. Taky, na nápodobně. Tak a teď jdu na tu otázku. Dobrý večer přeji, výborný pořad. Otázka. Pane Kolere, co říkáte nově vytvořenému úřadu Evropského veřejného žalobce? Děkuji za odpověď, píše Vojta. Ano, a to je přesně to, o čem já mluvím. Přesně. Byrokratický teror, opírající se nikoliv o reálné zákony, ale o zájmy nevolených byrokratů, kteří reprezentují zájmy nadnárodních zájmových skupin, deep stateu a německé EU. Navíc já bych dodal, že pokud ten veřejný žalobce může pohnat před soud třeba do Německa Čecha, který tam nikdy v životě nebyl, jenomže ho někdo udá, ale podle naší ústavy by... v nacistickém protektorátu. Přesně tak. Ale podle naší ústavy by náš stát měl toho našeho občana ochránit, protože to ústava přece ještě platí. Jenomže to by naši politici museli být naši politici. Ano, to by museli být co, naši co je politici. To zač, to jsem uváděl ano. Začátkem pořadu. Většina našich politiků nejsou naši politici, jsou to skorumpovaní, vydíratelní zbabělci. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Slezska se svou tlupou. Já si myslím, že za vás, že jste... Je to kliše, ale bohužel pan Koler z OP neuvěřitelný. A dneska mám otázku za sebe, ne? Tady dneska na svou partu vykašlu. A já jsem obrávěš 30 letou praxi a chci se zeptat pana Kolera, bo v některých minulých dílech řekl, že si koupil soustruh, jestli už ho spustil a co mě schopil. Ne, já jsem plánoval ho koupit, ale momentálně mám doma Braigl, že jsem to odložil na dobu budoucí, ale každopádně já si ho plánuju koupit už dlouhá léta, dokonce svého času jsem si ho chtěl i postavit, jakožto strojař. No a dneska se dá koupit za ještě relativně slušnou cenu. Pití soustruh, ale jo. Na druhou stranu on ho má soused a má ho jeden můj kamarád a tak dále. Tak se chtěl tak zeptat dneska za sebe a jinak perfektní pořad. Děkujeme a doufám, že nás neopustíte, bo se na vás těšíme. Fakt, co ty dva týdny, to je fakt, pro nás to vždycky je vrchol toho dvoutýdního jako těšení. Takže děkujeme za všechno. A dneska jsem měl takovou otázku za sebe, takže tak. Dobře. Až něco uděláte na soustruhu pěkného, tak dejte vědět. Jasně, naschvál, díky. Tak tady máme další dotaz se SMSky. Jen co to tady. Dobrý večer, pane Kolere, vy tomu rozumíte. Jak je to těmi frčkami na saku a polokošili, když má člověk v každém kraji jinou hodnost? Vždyť ty frčky mají jen takové pacičky, leckdy aluminiové, které se snadno lámou a také nebudou za korunu. A co ta vyznamenání, zejména to nejvzácnější, pokud se to vyřeší dalším sakem. Kopie asi není a to se asi nedá jen tak sehnat někde v Buštěhradě na burze.
až tak za 10 let, tak aby se to tím přehazováním nějak neosmatlalo. No, každopádně tak symbolicky. Oni se kdysi vyznamenání dělali z drahých kovů, že, když ještě měli hodnotu. Tím bych začal, patrně je to teda narážka na našeho nově jmenovaného generála Koudelku, jak jsme asi všichni pochopili, no, že on je vyznamenávan cizáky. Podle mě to je přesná ukázka toho, co já říkám, že dělá z naší země fašistický stát, jak jsem uváděl Nigla O'Sullivana a jeho publikaci, to přesně odpovídá tomuto hodnocení, že se dělá aktivistická politika, pohrdá se zákony. V zásadě by měl být hejtman Kuba stíhán za porušení zákona, protože zasáhl do výkonu služby příslušníka policie ČR, na což nemá žádné právo. Takže taková odpověď byla pro pana Petra z Dětkase a jenom by tam ještě byl dodatek, že před tím jihem už varoval Švejk. Ano. Takže pane Petře. Ano, policajti z Putimi, no, tak říkám, ano, tam ano. Je místo Flanderka, Koudelka je to doma. Přesně tak. Pane Wachmeister, vy jste ale hlava. Říkal, oni jsou ale hlava. Oni jsou ale hlava. Říkal tak ten závodčí a ten mu přece říkal, no proto já jsem Wachmeister a jen závodčí. Ano, ano, jinak toho závodčího. No a k tomu mají ty pepky vyskoče ty, typu Pavla Šlachty, no. A vystrčila. Aha, no ale vystrčil není voják. Jo, ještě, co říkáte, pane Kolere, na to? Já jsem byl překvapen, abych se vám přiznal, a nepříjemně překvapen, že tu samozvanou prezidentku v uvozovkách Běloruska, Cichauskou. Ano, to bylo jedno z mých témat. Přijal prezident. To, že to, je to ostudné. Že jo? Je to ostudné. V tomto případě mohu říct pouze, že tuto komediantku, to se jinak nedá nazvat, by neměl kontaktovat nikdo z oficiální státní reprezentace. Opět jsme u fašistické aktivistické politiky, porušující mezinárodní právo, chartu OSN a podobně. Já bych řekl, že pan prezident už to prostě bere s nadhledem a má z toho legraci. Možná, že ne zcela správně a na správné místě. Každopádně jsem toho názoru, že šašky a komedianty a lidi porušující zákony bychom si neměli zvát na oficiální akce. A ještě jim to platit. No tak samozřejmě, že? Jo. Víte, co by mě zajímalo, pane Kolere? Já jsem se dočetl, že tato dáma nikde nepracuje. To je dáma podle vás? V uvozovkách. Aha. A no samozřejmě, kde by pracovala, když jí platí sorošovci? No právě. Že si žije luxusu. To je jako ten Soroš, ten ty svý ovečky musí rozmazlovat, že jo? No jo, no tak oni mají samozřejmě tendenci udělat z Ukrajiny nejen fašistický stát, ale stát NATO a totéž by rádi udělali z Běloruska. No, no právě, jenomže zatím, já jsem četl takový názor od Bělorusů, protože mi chodí maily i z Běloruska, protože tam žijou Češi. A tam ty lidé zatím prezidentem stojí. Ten Lukašenko tam je oblíbený. Protože oni pochopili patrně, že by dopadli jako Ukrajinci. Přesně tak, já si taky myslím. No. Takže vědí, co to je, protože tam na té Ukrajině je bída. Tak, další dotaz. Dobrý den, pane Kolere. Četl jsem, že naše tajné služby věděli zřejmě od západních služeb, že to GRU udělala ve Vrběticích. Že to udělala ve Vrběticích. Mám otázku. Co by museli agenti udělat, aby to bouchlo tak, jak to bouchlo? Jeden bezpečnostní odborník hovoří o tom, že by se musel použít desítky kilo výbušnin a v případě druhého výbuchu, kde by tu výbušninu ukryli, tak, aby se nenašla. Ptá se a zdraví Mirek. No, já nevím, kdo tohle jak si prezentoval, jako měl být jmenován ten člověk. Obecně to může a nemusí být pravda. My nevíme úplně detailně, jaká munice tam byla. Tam byla dělostřelecká munice a byla tam také pěchotní munice, konkrétně hlavice do, nebo tedy celé rakety do pancéřovek RPG-7 a náboje do bojových vozidel pěchoty BVP
P1, což je taková přerostlá pancéřovka, teda přesně řečeno používá to munici, která vypadá jako trochu přerostlá munice do pancéřovky. Byly tam ženy, níminy a tak dále. Ono v zásadě záleží, jak to tam bylo uloženo. Co s čím? Klasické dělostřelecké granáty tak lehce neexplodují, přestože pokud dojde k přenosu trhavinového efektu, no tak explodovat můžou, ale jenom do určité vzdálenosti, záleží zase, čím jsou plněny. Dá se předpokládat, že byly plněny tritolem, což je poměrně odolná látka, ta hned tak sama o sobě nebouchá. Ale zase součástí granátu jsou zapalovače, kde jsou třaskaviny, tam ten přenos je podstatně efektivnější. Výrazně efektivnější je přenos právě u těch hlavic do pancéřovek a těch nábojů do BVP-1, protože ty jsou plněny vysoce brizantní trhavinou, jedná se o kumulativní hlavice, tam ten přenos je daleko rychlejší, daleko efektivnější, detonační rychlost podstatně vyšší, vytváří se tam vlastně kumulativní paprsek, kumulativní tlouk. Já jsem osobně toho názoru, že v závislosti na množství a rozložení druhů munice by tam mohlo stačit od několika kilogramů do několika desítek kilogramů, ale to skutečně záleží na řadě faktorů trhaviny, která by to iniciovala. Dá se říct, že materiál, který by dokázal iniciovat tu munici k výbuchu, by dokázal odnést jeden člověk. A jak tam ukryli, prosím vás, znova ta otázka v uvozovkách, tu výbušninu do toho druhého skladu, jak byly ty samopaly, když ta vybouchla půl druhého měsíce posléze a bylo to prohlíženo? No tak to se dá vyřešit buď dálkovou iniciací rádiovou, anebo existovaly chemické zapalovače, když teda já si nepamatuju, že by existovaly ty, co se dají se řídit na měsíc doby, ale toto jsou všechno věci, které se vyřešit dají. Daleko horší věc je, že teda ta trhavina, která měla ty samopaly zlikvidovat, je jaksi odpařila místo, aby je rozhodila, no, což je nesmysl. Tam prostě zmizelo velké množství těch tedy takzvaných samopalů vzor 58, ona je to automatická karabina nebo útočná puška v praxi. Ano, ale každopádně zbraně vyráběné z kvalitní oceli se nikam neodpaří. Tam se podle mého názoru jednoznačně jednalo o podvod, který měl zakrýt to, že ty zbraně tam nejsou. A už jsme si tady hovořili o tom, že to je po 7 letech záměrně takhle naštelované na ty dva Čuka a Geka. A protože, a nebo kdyby to byla skutečně pravda, tak jak pracovala naše tajná služba, že myslíte 7 let... Myslíte pana Koudelky? Ano, že o tom nevěděla 7 let. Jo, měli zdegradovat spíš. No právě, že tenkrát si pamatuju, že se tam hovořilo přesně o tom, že to byl podvod Manko. Ono je třeba dodat, že tehdy tomu velel ještě Lang. A Lang mimochodem odcházel z Bisky na vlastní žádost, asi dobře věděl. Lang, řekl bych, není pitomec, jo. Řekněme si to na rovinu. To je chytrý chlap. A Lang podle všeho měl dobré informace a věděl, že to smrdí a radši zmizel, aby se nemusel podívat na šaškárnách a lumpárnách. Tak si myslíte, že to opravdu tam bylo takhle připravené před těmi 7 lety? No já jsem přesvědčen, že k tomu výbuchu došlo proto, aby se zakryl fakt, že Česká republika porušovala mezinárodní právo tím, že exportovala zbraně a munici do zemí, kde probíhá válka. Tak, máme tady telefon. Případně dokonce i jako vyzbrojovala terorist. Tak, teď máme telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím skvělého hosta, pana Kolera, dobrý večer. Já se chci zeptat, teď jak jste to říkal, to zakrytí, tak jak dopadl třeba ten výbuch v tom Iránu, ten přístav. Jo, to nebylo v Iránu, to bylo v Libanonu. To bylo v Libanonu. To je Bejrut. Jo. Bejrutu, ano. Jo, pardon. To bylo v Bejrutu, no to je v zásadě v Bejrutu šlo o to, že celé to byl opět velký podvod.
ta loď, která tam přivezla vlastně tu trhavinu, nebo teda ten ledek, který se dá využít k výrobě trhavin a dalších věcí, tam podle mého názoru skončil naprosto záměrně a celý ten sklad nebyl nic jiného než muniční sklad teroristů. Navíc, jak bylo zjištěno, tak ve stejném skladě byla skladována i různá jiná munice a podobně, takže tam došlo podle mého názoru k naprosto záměrné likvidaci skladu islámských teroristů. Proto taky libanonská vláda moc nevykřikovala a byla ticha, protože by z toho byl obrovský problém. To máte pravdu, tam se to přešlo velice rychle. Jistě, protože tam bylo vidět, že zaprvé tam neexplodoval zdaleka jenom ledek. K tomu se vyjádřovali i lepší odborníci než já. S větší praxí. No a za druhé je naprosto jasné, že to je rejdiště Hizbaláhu, Libanon. No a ti využívají ten ledek za prvé k výrobě trhavin a za druhé se dá použít do určité míry i k výrobě raketového paliva. Teď nemáme tak dlouho, co se vedl masový teroristický útok raketami na civilní obyvatelstvo Izraele. No, to je měsíc. No jistě. A vemte si, že konkrétně Hizbaláh údajně disponuje 100 tisíci raketami. Taky jsem četl, tak musí někde ten pohon, to palivo vyrábět a z čeho, samozřejmě, že? Samozřejmě, tak jako ten ledek sám o sobě je z tohoto hlediska dobrý, když se využíval už za druhé světové války, když Němcům docházely trhaviny, no tak vlastně se používaly průmyslové trhaviny na bázi ledku a byly s tím problémy kolikrát pro naše pyrotechniky v poválečné době, když se čistily určité prostory, že byl problém zjistit, co vlastně v těch dělostřeleckých granátech je a také jak to likvidovat. Já vím o jedno docela slušné nehodě, kdy se pyrotechnik prostě zmýlil, protože považoval granát za bezpečný a ve skutečnosti tam právě byla průmyslová trhavina. Takže takhle, Pepo, ještě něco? Jo, já jenom v tom očkování, že chci podpořit i toho Jaromíra Jágra a všechny lidi, kteří se prostě odmítají očkovat a odmítají podporovat farmaceutické instituce, protože oni si budou počítat ty chechtáky na konci roku a doufejme teda, že ten Norimberský proces 2, že to nějakým způsobem se rozběhne. Nebo to jestli bude v Norimberku. A budeme aby koukat, to nebyl washingtonský proces. A budeme koukat, kolik lidí v tom ve finále bylo zapojených. Vidíme, jestli se to vůbec... Já myslím, že se to nikdy nedozvíme. A já se obávám, že se ani ten proces, ten Norimberský, to v uvozovkách, že já se to neuskuteční. Já si myslím, že se uskuteční. Poté, co NATO a EU prohrají třetí světovou válku a velení čínské okupační armády začne soudit lumpy, kteří válku vyvolali. Tak to je jedině možná tehdy, ale kdy si ještě by tady někdo byl jako auditorium nebo jako publikum. Ale tak to není tak důležité. Oni možná mnozí z těch hlupáků, kteří nadšeně řvou a podporují agresi proti Rusku, já bych řekl ne, někteří, ale většina z nich si vůbec neuvědomuje, že i oni jsou určeni jako oběti, které by se pak mohly využít nějakým poválečným komediím. Já nechápu skutečně mnohé politiky a mediální pracovníky, jak jsou pitomí, že si myslí, že přežijí ve zdraví a bez hmotných škod jadernou válku v Evropě. To je, skutečně jsme se dopracovali do stádia naprosté stupidity těchto lidí. Tady budou zničeny obrovské majetkové hodnoty a značná část obyvatel bude mít minimálně poškozené zdraví. Odhad jaderné války v Evropě je 100 milionů mrtvých. Tak Pepo, díky a máme díky do toho. Díky moc za skvělý pořád. Loučím se s vámi, loučím se s posluchačema, který pořád ještě poslouchají a
Ještě jenom takový krátký na závěr, že ve Francii měl proběhnout nějaký policejní půč, jestli o tom pan Koller něco neví. Děkuju. Ale tam se o tom mluvilo, ale to vlastně nebyl půč, to byla jenom výzva zodpovědných důstojníků, která reagovala na nálady ve společnosti, že by se tedy mělo něco dělat s tím afroislámským terorem a afroislámskou invazí, které jsou, jak známo, podporovány na základě vytváření, řekl bych, rasového konfliktu a absolutního chaosu v Evropě. Tady je také zajímavé, že si mnozí naši politici a mediální šašci neuvědomují, že výsledný efekt té migrace slouží k takovému vytvoření takového chaosu, že může klidně Praha vypadat jako nějaké arabské město po válce nebo jako Sarajevo a podobně. Oni si stále myslí, že to všechno nějak zmizí, jako když vypnou televizi, ale ono nezmizí. A budou vědět, co je to hlad, co je to žízeň, co je to zima, co je to nemoc. A nebudou mít ani ty potraviny, ani tu vodu, ani to teplo, ani ty léky. A musím říct, že ti, kteří se podílejí na tom válečném štváčství, si opravdu zaslouží, aby tak dopadl. Bohužel bychom se s tím svezli i my. Jo, bohužel tak. Ano. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. No, buďte zdraví, chlapi. Tady je Pavel Matějka. Ahoj, Pavle. Je to dobré, není to nikdo z Pirátů. Ten ne. Zdraví holky. Nikdo z Pirátů. A zatím volám svobodně, v nesvobodné, ale chtěl jsem se zeptat pana Kollera, co říká na ten dnešní rozsudek soudu pražského s Walterem Kraftem, který potvrdil ten podzimní rozsudek 30 tisíc pokuty nebo 2000 na tvrdo odsedět za vlastně hanobení, nebo aspoň soud to tak stanovil jako hanobení a propagaci proti muslimský a protimigrantský vystoupení. No jo, to jsme zase u toho politického rozsudku. Nedávno dostal 20 let pan Kudrna, který bojuje proti fašistickým silám na Ukrajině. Dneska teda je odsouzen člověk, který rozumně chápe nebezpečí afroislámské invaze. Vidíme to v praxi v Německu, ve Švédsku, ve Francii. Tam už se proti tomu, jak jsme se dozvěděli, staví i vysocí důstojníci armády a policie. No a u nás se za to lidé odsuzují. No, zase opakuji, jsme ve fašistickém aktivistickém státě, kde neplatí právo, neplatí spravedlnost, kde se pořádají bez ohledu na žvanění o tom, že jsme právní stát a demokratický stát, politické procesy proti lidem, jejich názory se někomu nelíbí. No, to je balzám přímo na duši, protože něco podobného mluvím a mně se otvěděla kudla v kapse, když jsem v Lidicích viděl pana Vyskočila, jak tam kráčí. Asi se byl podívat na původní dílo, co tady jeho přeci... Počkej, vyskočila nebo vystrčila? Vystrčila. Tak. Jo, vystrčila. A k té paní Čichanovský, no, já si myslím, že jsem měla nejdřív zeptat, kam, do jakého státu jede, protože myslím, že u nás je to daleko horší než v tom Bělorusku, akorát, že to je utajený. Jo, takže je mi líto paní Čichanovský na vůbec jejího času. No ale jak přesně jste říkali, pan Soros a podobný, teď podívejte se, kolik nadspal peněz do Havla. Jo, každý tři roky nový přesně automobil, tak. Aby prošel technickou. No jo, ale on to dělal takticky přes jeho strýce Miloše, ano. Který mu zaplatila německá vláda polovinu ceny Lucerny. Ano. Miloš byl, jak známo, zločinný kolaborant, který uprchl před spravedlností do ciziny, přestože jinak Havlovu rodinu chránil přímo Klement Gottwald. Ano. To a přes Miloše se filtrovaly vlastně peníze cizích rozvědek a různých sorošovců Havlovi, takže jak známo, Havel měl dražší automobil než předseda tehdejší socialistické či komunistické vlády. Je to tak, chovaný a přitom na kolenou, si na něj samozřejmě nevydělal. Tak Pavle, díky, ale musíme pokračovat dál. Nedokázal vlastně vydělat. Helejte, díky moc, mějte se hezky, příjemný je, že se to poslouchá, kež by bylo rozumných lidí daleko víc a něco s tady tím doopravdy udělali, protože nejde jenom život nám třem, nebo, ale jde doopravdy celý naší
v národní populaci. Ano, mějte se hezky, hezký večer. Ahoj. Tak a jdeme na další otázku, aby jsme ještě něco ustihli. Zdravím pány do Svobodného rádia. Pane Kolere, jak se dostat ke Sputniku V? Nejblíže jim očkují, tuším, v Piešťanech. To je pravda, ale tam by asi byl problém s občanstvím a s překročením hranic. Údajně je možné se nechat naočkovat To tak na Slovensku se přece může jezdit normálně, ne? Nebo nemůže? Můžete, ale oni vás nenaočkujou. Aha, Slováci nenaočkujou. Na Slovensku došlo k takové špinavosti, že ten Sputnik se nesmí aplikovat osobám starším 60 let, to znamená ta nejvíce ohrožená skupina, ta se má záměrně likvidovat Pfizerem. Ano. Tak, další dotaz. Je na 100% jisté, že bude pan Trump oficiálně zvolen do konce tohoto roku prezidentem USA? Zdraví Radek z Moravy. Tak já to tom taky velmi pochybuju a řekl bych, že to je nemožné, protože ten Deep State to nedopustí a nevím. Trump bude pravděpodobně, pokud mu bude zdraví sloužit a nezlikvidujou ho, tak může být prezidentem po šašku Bidenovi. Přesně pokud tak. Pokud do té doby teda to samozřejmě nevypukne třetí světová válka a celý Washington s Bílým domem nezmizí v ohnivé kouli. Protože podle ústavy, já teďka dělám docela dost podrobný seriál Seznam amerických prezidentů a po každým si získávám informace a čtu to vždycky v neděli, tak už od prvopočátku byl úzus nepsaný, že po zemřelém prezidentovi, protože jich bylo několik v tom 18. 19. století, nejsou předčasné volby, ale funguje viceprezident. Funguje do konce volebního období viceprezident. Proto tam, no, typický příklad je Gerald Ford, že jo, který nastoupil poté, co byl odvolán Tricky Dick Nixon. Ano. Nebo... A nevím, jestli to byl teda Tricky Dick, který prohlásil, že Ford je tak hloupý, že nezvládne naráz pochodovat a žvíkat žvíkačku. Tak to jsem neslyšel, ale že byl hloupý. No já myslím, že Biden ten ho ještě přečí. Jinak ono tam těch hloupých prezidentů bylo víc. A další příklad taky klasický je Lyndon Johnson, že jo? Pozor, Lyndon Johnson byl zajímavá figura, protože to byl člověk, který vlastně zahájil tu komedii kolem boje ras. Ano, za jeho vlády, ale já jsem měl na mysli, že on jako viceprezident vystřídal zavražděného Kennedyho. Jistě, to ano, ale jako Johnson je velmi zvláštní a velmi podivná figura, která právě začala tu komedii s, řekněme, nepodloženou podporou černochů proti bělochů. Ano, on začal dělat konec takzvaného apartheidu. A ještě si tam domlouval s Martinem Lutherem Kingem postupy. Jdeme dál. Vidím, že máme společné informace. Ano. Bohužel Johnsonův životopis u nás jako na vstek nevyšel. Já jsem o Johnsonovi něco sehnal, až k němu dojdu, protože jsem teprve teďka u Lincolna a budu postupovat dál. Takže už jsem něco sehnal, ale je toho zoufale málo o tom Johnsonovi. Jo, to je opravdu ono, o některých těch prezidentech těch informací se sežene málo. Jdeme na další otázku, protože už máme poslední otázku. Dobrý večer, teď mi to zmizelo. Tak ještě budeme všemu tomu zvěrstvu jen přihlížet? To tu špínu fakt chceme nechat dojít až tak daleko? Mám obavy, že se voleb už nedočkáme. Píše Pavel K., ale dočkáme, Pavle. Ale dočkáme, Babiš potřebuje opět zvítězit v zájmu svých šéfů. Přesně tak. A je to jenom na nás, pane Kolere, na voličích, jestli se necháme zase opít rohlíkem a jestli budeme volit takové hajzly. Komedianty typu Bartoše, Šlachty, Pavla. Že a nebudeme se bavit o zavedených politických stranách s tou jejich zoufalou přízemní ubohostí. Protože ať opravdu. Už je to ODS, současné vedení, ať už je to vedení ČSSD, no to vůbec nemluvím o tom, že se tam cpou ty staří šíbři typu Urbana, no dokonce Špidly, no to je přece vrchol hnusu. Je to vrchol hnusu.
Pane Kolere, na závěr dotaz. Za 14 dní, jestli byste nemohl místo úterka ve středu. Je to proto, že mohl, výborně, děkuju, protože Tomio Okamura tady bude a říkal, já nemám jindy čas než úterý. V tom já nemám problém, já si akorát nesmím hodit pak tu další středu nebo předtím středu, protože to vysílám na Slovensku. Já to ještě vám pošlu mailem, abyste to tam měl potom to. Ano, abych jako ve své stařecké skleróze na to nezapomněl, je mi to jasný. No, tak jste proti mě mladěch. Já už ve svý stařecký skleroze kolikrát zapomenu večeřet, představte si. No, aspoň jste štíhle, já teďko už zase držím dietu, abych schodil. No, já teda jsem taky schazoval, ale já jsem si nějak zmenšil nějak žaludek nebo co a já teďka skoro nic nesním. Já s ním, dřív jsem si dal svíčkovou, žena dělá skvělou svíčkovou, fantastickou. Já jsem si dal 6 knedlíků. To jsem neměl s prominutím v hubě už několik let. Ježišmarja, pane Kolere. Knedlík, to já vůbec neznám. Já to já si dám, ale jenom 3. Já si dát knedlík, tak hned přiberu. To já nějak naštěstí nepřibírám, no. Tak jo, já jsem jak menšík, ten to přece říkal jasně, podívám se na 10-dekovýho buřta a přiberu 20 deka. To říkala i Růžičková, u toho jsem byl tenkrát na takovém setkání. Tak jo, pane Kolere, skvělej pořad jako obvykle, posluchačů hafo jako obvykle, jinak vám můžu říct, že se nám poslechovost taková, jak jsou tam ty souhrny, tak se nám blíží k 500 000. Jo, to jako je radostné, hlavně, aby to mělo nějaký efekt. Aby to mělo efekt, ale oni prohlížejí lidi, protože nás poslouchají stále noví a prohlížejí lidi, dostávají jako, ne prohlížejí, jako zhlížejí, ale prohlédnou tu pravdu a já věřím, že do těch voleb se probudí ještě daleko víc lidí, abychom nedopustili, aby nám tady vládla nějaký pirátský morlok. Kdyby jenom oni. Tak jo, pane Kolere, díky moc a přeji dobrou noc všem, dobrou noc. Ctí, jako vždy. Takže máme tady příslip na za 14 dní, vážení přátelé, a my si dáme písničku mám Milana Drobného, já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia ode mě ze studia Beta, je to všechno a přeji vám dobrou noc.